Bude tomu brzy 6 let od chvíle, kdy byl na trh uveden první GFX fotoaparát značky Fujifilm a konkrétně se jednalo o model GFX 50S. Kde jsou kořeny snímače s fyzickou velikostí 44x33 mm, jaké všechny modely byly uvedené na trh a jaké koncepty se nakonec neprobojovaly do produkce, se podíváme v tomto videu a dostaneme se až k představení posledního modelu s názvem GFX 100 Mark II. Ahoj, já jsem Pavel a když mi dáte odběr nebo se podíváte do popisku na můj online Fuji kurz nebo kurz základu fotografování, tak pandy budou mít hezčí život. Historie. Průkopníkem, který jako první použil snímač s diagonálou 55 mm v uzavřeném těle, není ani Fujifilm, ani Hasselblad. Hledat ho musíme pro někoho nečekaně u značky Pentax. Pentax byl totiž první, kdo využil snímač s fyzickou velikostí 44x33 mm ve své digitální zrcadlovce, která nese název Pentax 645D, což může být trochu matoucí, protože označení 645 se využívalo pro analogové střední formáty používající svitkový film a formát 6 cm x 4,5 cm. V tomto konkrétním modelu se ještě nejednalo o snímač, který se později dostal z Pentaxu do fotoaparátu Fujifilm a Hasselblad. Pentax 645D v sobě ukrývá CCD snímač od firmy Kodak s rozlišením 40 megapixelů. Nyní jsme na začátku roku 2010 a Pentax uvedl tento fotoaparát na trh s cenovkou pohybující se kolem $10,000. Dle kalkulačky inflace dnes tuto hodnotu reprezentuje částka zhruba $14,000. Jen pro připomenutí, tak v roce 2010 Fujifilm teprve startoval svou bezzrcadlovou řadu X a to konkrétně modelem X100. První model s výměnným objektivy byl uveden na trh až v roce 2012. I když se může zdát částka za nový Pentax vysoká, tak se jednalo stále o zlomek proti digitálním stěnám na systémech FaceFan a Hasselblad. Takže úspěch na sebe nenechal dlouho čekat. Nástupcem modelu 645D byl v roce 2014 omlazený model 645Z, který vypadá velmi podobně. Stále se jednalo o zrcadlovku, ale obrazový snímač měl již rozlišení 51 megapixelů. Technologie se posunula od CCD do modernějšího a více využívaného CMOS, který se prosadil napříč trhem a značkami výrobců. 645Z stála v této době $9,700, což je zhruba přes $12,500 v dnešní hodnotě. Model Z od Pentaxu se už dá považovat za přímého předchůdce prvního GFX, protože rozlišení snímače i fyzická velikost je identická. Dá se tedy říci, že Fujifilm adaptoval snímač buď naprosto stejný, nebo jen omlazený. Aby to nebylo tak jednoduché, tak se z představení první bezzrcadlovky se snímačem o diagonále 55 mm stal menší závod. Fujifilm versus Hasselblad. Firmy Fujifilm a Hasselblad mají velmi bohatou společnou minulost. Tyto dvě firmy si byly v jednu chvíli tak blízko, že prakticky sdíleli ikonický fotoaparát, který není nic menšího než X-Pan. Panoramatický fotoaparát, který fotografuje dvě kinofilmová políčka vedle sebe. Pro X-Pan udělala firma Fujifilm objektivy a díky tomu existuje i Fujifilm X-Pan, který se jmenuje Fujifilm TX1 a TX2. Ano, asi jste si někteří hned všimli, že řada bezzrcadlovek Fujifilm XT1, 2, 3, 4 a 5 vlastně odkazuje do minulosti a jen využívá přesmyčky v názvu. A protože někteří protagonisté jsou si možná trochu souzeni, tak se stalo, že Fujifilm i Hasselblad přišli v podobnou dobu s nápadem, že udělají bezzrcadlovku se snímačem větším než full frame. A tím se rozhořel menší boj o prvenství. Fujifilm GFX 50S a Hasselblad X1D. V době, než přišel GFX na trh, jsem se věnoval už intenzivně Fujifilm fotoaparátům a jejich prodeji. Z tohoto důvodu jsem velmi pečlivě sledoval informace a drby, které mluvily nejen o novém Fujifilm fotoaparátu, ale také o Hasselbladu. Kusé informace se postupně měnily v menší boj s časem, kdo uvede první bezzrcadlovku s tímto snímačem, který má přes 50 megapixelů a stejně jako další snímače této velikosti jsou vyráběny firmou Sony. Na jedné straně Hasselblad, který byl na měsíci a má obrovskou tradici ve výrobě fotoaparátů a systémů s digitálními stěnami, a na straně druhé Fujifilm, který si vybojoval svou popularitu s bezzrcadlovkovou řadou X, kde si připravoval nečekaně velký počet potenciálních kupců nového systému. Čas plynul a nakonec si vítězství utrhla firma Hasselblad, která uvedla svůj model X1D na trh v druhé polovině roku 2016. Minimalistický design a prémiové materiály vypadaly skvěle a cena těla bez objektivu byla $8,995, takže nebyla tak děsivá. Přepočtená cena na dnešní hodnotu dolaru je zhruba $11,500.
Fujifilm se úplně nezbláznil a radši si s uvedením svého modelu dal trošičku na čas a proto GFX 50S přišlo na trh až v lednu 2017 a designově bylo na míle vzdálené Hasselbladu. Fujifilm se rozhodl neriskovat a tělo udělali velmi užitné s množstvím ovládacích prvků, velkým odnímatelným hledáčkem a stejným přístupem k menu a funkcím, které znali všichni uživatelé APS-C řady X. Milým překvapením byla cena těla, která byla o $2,500 nižší než u Hasselbladu a s cenou $6,499 za tělo se GFX stalo mnohem snázej dostupným. Přepočtená cena na dnešní hodnotu dolaru je pod $8,200. Fujifilm GFX 50S. Fujifilm GFX 50S se stal prvním fotoaparátem Fujifilm se snímačem o diagonále 55 mm. Při uvedení byly představeny 3 Fujinon objektivy řady GF, a to konkrétně 63 mm 2.8, 120 mm makro a 3264 f4 zoom. Srdcem fotoaparátu byl snímač s rozlišením 51,4 megapixelů, který sdílel hodnoty nejen s Hasselbladem X1D, ale také Pentaxem 645Z. Určitě zajímavým rozhodnutím bylo, že Fujifilm využil lamelovou závěrku fotoaparátu v těle. Hasselblad X1D nemá závěrku v těle fotoaparátu, ale naopak závěrku centrální, která je uložena v každém objektivu, což může zvedat jejich cenu. Na stranu druhou, mechanická závěrka v těle zvyšuje nároky na velikost těla fotoaparátu. GFX 50S nikdy netajil své Fujifilm kořeny, takže menu a přístup k ovládání byly prakticky identické jako na APS-C řadě. I tak si ale Fujifilm od začátku uvědomil, že cílí i na uživatele jiných značek. Zachoval tedy mechanické voliče, ale na GF objektivech přibyla na clonovém kroužku volba C, která posouvá ovládání clony objektivu automaticky na roller. GFX byl tedy první Fujifilm fotoaparát, který se velmi snadno dal bez většího přenastavování ovládat jako DSLR, které v roce 2017 stále ještě královaly prodejům. Ostření fotoaparátu bylo pouze kontrastní, a to z důvodu, že tento snímač neumožňuje technologii odečítání fáze z pixelů snímače. Rychlost ostření je vylepšována pouze updaty firmwareu a v novějších modelech s 50 megapixely výkonnějšími procesory. Jedny z prvních prodejů v České republice jsem realizoval přímo já a vzal jsem si GFX jako velké téma. Živě si pamatuju, jak jsem vedl doslova nekonečné telefonické rozhovory s potenciálními kupci. Když dnes vidím, jak se GFX prodávají téměř sami, tak mi ta doba přijde úsměvná. Ten systém byl nový a nevyzkoušený, takže potřeboval trochu času na adaptaci a prosazení. Navíc v historii bylo mnoho systémů, které byly vydány se 3 objektivy a posléze zastaveny. V tomto je dle mého přeborníkem právě Pentax, který to asi nikdy nedělal účelově, ale na vině bylo střídání majitelů. Co nečekal ani Fujifilm, byla realita, kdy si GFX nekupovali jen profesionálové napříč značkami, ale nečekaně velký počet Fujifilm nadšenců, kteří si ke svému X systému dokupovali GFX. A přesně tím byl položen základ úspěchu řady, protože když chcete více než APS-C nebo jen toužíte po změně, tak můžete sáhnout do GFX řady a stále se nemusíte učit nové ovládání nebo se adaptovat na nové barvy. GFX 50R. I když to v posledních letech je spíše redukční proces, tak se Fujifilm nebál testovat různé designy těl fotoaparátů. Konzervativní GFX 50S přinesl spoustu dat, které byly uplatněny a adaptovány pro model GFX 50R, který měl hledáček na straně a minimalističtější ovládání. GFX 50R byl představen v září 2018 a já měl to štěstí, že jsem se s ním mohl seznámit přímo na akci Fotokina, kam mě sebou vzal český Fujifilm. Cena těla při uvedení byla pouhých $4,500, což je o dalších zhruba $2,000 méně než model 50S a tedy o $4,000 méně než X1D od Hasselbladu. $4,500 je v dnešní hodnotě zhruba $5,500. Nový model byl výrazně minimalistický a odrážel nejvíce nejmenší Fujifilm fotoaparát s výměnným objektivem, tedy model XE3. Rád jsem vtipkoval, že GFX 50R je jen XE3 na steroidech. Agresivní cenová politika pomohla rozšířit GFX mezi další uživatele a i v českém prostředí se při akci dal koupit tento fotoaparát pod 100 000 korun. Techniku sdílí s 50S, ale již nemá před LCD volný prostor, který 50S dostal kvůli chlazení. Fujifilm chtěl mít jednoduše jistotu, že se jim první GFX nebude přehnaně hřát. Díky datům zjistili, že toto pasivní chlazení není nutné a proto je 50R výrazně ploší, i když je na druhou stranu zase vysoký a dlouhý díky hledáčku na straně.
Ostření je stále pouze kontrastní kvůli technologii snímače. V této době se rozšiřuje postupně řada GF objektivů, včetně minimalistického GF 50 mm f3.5, který jsem ve spojení s GFX 50R nazýval GFX do kapsy a byl to set, který jsem měl sebou v Norsku v roce 2019. GFX 100. GFX 100 bylo vítězstvím Fujifilmu, protože i když neuvedl na trh první bezzrcadlovku se snímačem o diagonále 55 mm, tak byl prvním, kdo adaptoval do těla snímač o stále stejné fyzické velikosti, ale rozlišením 102 megapixelů. Tento snímač navíc jako první umožňoval fázovou detekci, takže ostření se mohlo změnit z kontrastního na hybridní, tedy fázové plus kontrastní najednou. Další technologií, kterou snímač přinese, je BSI, tedy schopnost lépe ostřit v šeru. Další novinkou bylo, že tento fotoaparát byl jako první GFX vybaven optickou stabilizací snímače. Technologii pružinového IBIS si vypůjčil z modelu Fujifilm X-H1, který byl uveden na trh v úplně špatnou dobu a jedna z mých konspiračních teorií je, že Fujifilm potřeboval otestovat stabilizaci na APS-C tělu, aby zvětšenou verzi mohli použít pro GFX. Můžete si všimnout, že odnímatelný hledáček se odkazuje na první GFX 50S. Tělo je poprvé čtvercové, protože má v sobě hned dvě baterie MPT-125 a jeho barva je šedá, protože zrovna v červnu 2019 bylo velmi trendy dělat šedé prémiové fotoaparáty. Také se jedná o zcela první GFX, které již nemá Fujifilm ovládání mechanickými voliči. Cena při uvedení byla $10 000 za tělo a je to tedy výrazný skok nahoru, ale také došlo po letech k výraznému skoku ve výkonu. V dnešní hodnotě se jedná o zhruba $12 000. GFX 100 se stalo prvním GFX, které nabídlo 16 bitů RAW, stabilizaci s 5,5 EV stopami, funkci Pixel Shift se 400 megapixely posložení a hledáček z 5,76 milionů obrazových bodů a magnifikací žádná celá 86krát. Stejný snímač adaptoval Hasselblad do svého těla X2D až během roku 2022, tedy o 3 roky později. GFX 100S. GFX 100S je krásnou ukázkou toho, že Fujifilm velmi dobře vnímá, odkud jim přicházejí zákazníci, co by asi od GFX chtěli a hlavně se Fujifilm vrátil do vod extrémně dostupných fotoaparátů a tentokrát s identickým snímačem, jako má GFX 100. 102 megapixelů v kompaktním těle, IBIS novější generace s účinností 6 EV, váha o 500 gramů nižší a rozměry o 30% menší. Toto vše dostali zákazníci v roce 2021, tedy ani ne 2 roky po uvedení první stovky. GFX 100S se stalo doopravdy kompaktním a výkonným GFX, které prorazilo nejen mezi GFX majiteli starších generací, ale také u mnoha uživatelů jiných značek. I v našem malém českém prostředí byl právě tento model důvod k přechodu některých našich profesionálů ke značce Fujifilm. Designově se GFX 100S nejvíce podobá modelu XS10 a místo klasického Fujifilm ovládání, které vymizelo, se zde objevil rozšířený PASM volič, který nyní využívají modely S10, S20, H2 a H2S. Změněna byla konečně baterie, která umožnila změnit právě i proporce fotoaparátu. Jedním z ústupků pro snížení ceny je hledáček, který má nižší rozlišení než u GFX 100. Cena těla byla při uvedení velmi příjemných $6 000, což je v dnešní hodnotě zhruba $6 800. GFX 50S Mark II. Osvědčí-li se jedna věc, tak není nic našího, než ji zreplikovat. Tak se stalo, že do identického těla GFX 100S byl vložen původní snímač s 51 megapixely a vznikla tak již třetí iterace stejného fotoaparátu. Na kvalitě fotografií asi od sebe 50S, 50R, 50S Mark II nepoznáte, ale novější procesor opět zlepšil odezvu fotoaparátu. Stejné tělo, stejná technika, jen jiný snímač. Díky sjednocení dvou modelů do jednoho těla došlo k redukci výrobních nákladů a GFX 50S Mark II vyšlo na podzim roku 2021 s cenou $3,990 za tělo, což je v dnešní hodnotě cca $4,500. Nízká startovní cena znamená, že není problém ho koupit v našem českém prostředí pod 100 000 korun nový a při akcích ještě mnohem výhodněji. GFX 100 Mark II. Je polovina roku 2023 a GFX 100 si zasloužil svou novou verzi s názvem GFX 100 Mark II. Na první pohled stejných 102 megapixelů, i když se chvíli spekulovalo o zhruba 150 megapixelech, ale na pohled druhý se nejedná o stejný snímač. Rozlišení i velikost byla zachována, ale jedná se o modernější verzi snímače, kterou označují HS, tedy jako high speed. To znamená, že odečítání snímače je dvakrát rychlejší než u předchozí generace.
těle je uložen i nejnovější X procesor 5. generace, který pomáhá zvedat výkon fotoaparátu a stejně jako u APS-C modelů tedy přidává objektové zaostřování a vylepšený výkon kontinuálního zaostřování. Update algoritmu zaostřování dokáže lépe predikovat pohyb objektu ve scéně a opět tím ubývá chvil, kdy máte špatně zaostřeno. Mechanická závěrka na GFX je kvůli velikosti snímače velmi velká. První GFX modely zrovna nebyly fotoaparáty na sypání, protože sériové snímání dosahovalo sotva 3 snímků za vteřinu. To se ovšem nyní změnilo a GFX 100 Mark II dosahuje rychlosti snímání až 8 snímků za vteřinu. Dominantou nového GFX je pro mě hledáček. Opět se odkazuje na GFX 50S první generace, je odnímatelný, ale hlavně má neskutečné rozlišení 9,44 milionů obrazových bodů a fyzickou velikost žádná celá 64 palce a neuvěřitelnou magnifikaci 1x. Abych to poličtil, tak je to jako dívat se na televizi a pak si koupit obří televizi, která má ještě větší rozlišení. Mechanická stabilizace snímače byla opět vylepšena a dosahuje až 8 EV s vybranými objektivy. Nejmenší účinnosti stabilizace dosahuje z GF 250 a GF 100 až 200, kde ale stále zvládá pěkných 5,5 EV. Tělo fotoaparátu prošlo změnou. Ovládací prvky byly rozloženy tak, aby se fotoaparát dobře ovládal i držel. Poprvé vidíme trochu jiné gripy a na horním panelu je stále přítomen velký stavový displej. Baterie sdílí z GFX 100S, 50S Mark II, ale i například T5, H2 a podobně. Jako příslušenství si můžete dokoupit bateriový grip, ve kterém jsou další 2 baterie. Sloty na karty jsou 2 a po vzoru XH2 je zde přítomen jeden slot na CF Express kartu a jednu SD kartu. Kam ale Fujifilm nově z GFX zamířil je videotvorba. Snímač s rychlejším odečtem elektronické závěrky je méně náchylný na rolling shutter efekt a z celé prezentace fotoaparátu je cítit, že se Fujifilm rozhodl vstoupit do vod přístrojů pro natáčení, které mají snímač větší než kinofilmové políčko. Nové GFX je tedy schopno ukládat video v ProRes 422 10 bitů až 8K30p nebo 4K60p s datovým tokem až 720 megabitů za vteřinu. Dynamický rozsah videa ve formátu F-Log 2 je uveden jako 14 plus stop. Protože nejsem žádný odborník na videokamery RED, ARRI nebo třeba Sony FX3 a podobně, tak jsem si specificky hledal údaje o dynamickém rozsahu a ten se pohybuje u těchto značek od 14 plus do 16,5 plus stop. GFX 100 Mark II je velmi příjemnou evolucí systému a s cenou za tělo, která je sympatických $7,499. Tato cena je v porovnání s cenou nejvyššího modelu v minulosti velmi přívětivá. Boje o pojmenování systému. Nezřídka se mi stane, že mi někdo přijde vysvětlovat, že snímač GFX nemá ani jednu stranu dlouhou 6 cm a že je označení digitální střední formát špatné, nevhodné a že je to jakýsi APS-C střední formát a podobné věci. Rád bych ale řekl, že ten systém řeším od jeho naprostého vzniku, takže tuším, jakou má velikost daný snímač a nemusíte mi to tedy chodit říkat. Vznik označení digitální střední formát je rozhodně zajímavý a proto jsem se podíval na články a informace z roku 2010, kdy byl uveden na trh Pentax 645D a světe div se, že v roce 2010 se tento model nazýval digitálním středním formátem a to i proto, že Pentax tento fotoaparát zařadil do své středoformátové řady a dokonce k ní odkazoval číslovkou 645. Označení digitální střední formát tedy vzniklo celých 7 let před uvedením prvního GFX a firma Fujifilm i Hasselblad toto označení jen převzala po Pentaxu. Ale aby to nebylo s označováním kategorií tak snadné, tak v rámci marketingštiny můžete vidět snahu vymanit se z označení digitální střední formát a více poukázat na velikost větší než full frame. Z tohoto důvodu chvíli Fujifilm zkoušel označení Super Full Frame. Často v materiálech vidíte more than full frame, víc než full frame. Pak do zmatení zákazníků přišla marketingština ještě firmy Sony, která použila obrat kvalita digitálního středního formátu ve fullframeovém těle nebo něco podobného. Na to Fujifilm kontroloval při uvedení GFX 100, tedy prvního GFX více než 100 megapixely s označením large formát. Protože když je to přes 100 megapixelů, tak už to není asi ani střední, ale rovnou velký formát podle značky Fujifilm. Asi chápete, že z těchto marketingových snah nejsem úplně nejšťastnější a proto já sám označuji tento systém jako 55 mm, což je odkaz na diagonálu snímače. Diagonála jasně odkazuje na velikost snímače a všechny systémy tak můžeme poměrně snadno seřadit. Budoucnost systému je dle mého soukromého názoru v tělech podobných GFX 100S a GFX 100 Mark II.
což je škoda, protože mi trochu chybí GFX mechanickými voliči. Unifikace těl snižuje náklady a je zcela logická, navíc je to podaná ruka všem, kteří přecházejí z jiných systémů. Věřím, že dále se bude vyvíjet počet objektivů. Jen originálních je na konci roku 2023 celkem 17 a již teď víme, že v roce 2024 přibudou minimálně další 2. Manuální objektivy pro GFX nabízí například Laowa nebo Mitacon. V posledních dnech se objevují informace o možném ukončení modelu GFX 50S Mark II a myslím si, že je to pravděpodobný konec snímače, který se objevuje ve fotoaparátech od roku 2013. Pokud přistoupíme na to, že GFX 100S je taková řada XS10/20 ve formátu GFX, tak se může velmi snadno stát, že GFX 100S Mark II bude mít zachovaný snímač, který má teď a výkon bude pozvednut jen díky adaptaci nového procesoru generace 5, což ovšem udrží přívětivou cenu. Přesně takhle se firma Fujifilm vyrovnala s updatem právě XS20. Pokud bych si měl já něco přát, tak GFX, které bude striktně dělané jako nejmenší možné a ideálně s mechanickými voliči. Vlastně by se dalo říci, že mi chybí nástupce GFX 50R a to ideálně ve formátu GFX 100R. Koncepty, které se nikdy nestaly. Během let sám Fujifilm ukázal některé své makety, se kterými pracoval při vývoji. Jsou to koncepty a nápady, které někdy vypadají naprosto skvěle, ale je potřeba brát v potaz i to, že maketa snese vše a třeba ani nezohledňuje potřebu fotoaparátu, chladice a podobně. Obecně chlazení velmi ovlivňovalo, jak vypadaly první 2 GFX, tedy 50S a 50R. GFX ve stylu T1. Jak je sfotek jasné, tak tento koncept přímo vychází z designu T1 řady. Mechanické voliče jsou umístěné na horním panelu naprosto stejně, jak jsme zvyklí. GFX SP-X. Jedná se o koncept, který připomíná kombinaci X Pro a XE řady, ale spojené ještě s PASM voličem. Zadní LCD je zaklopený, stejně jako to má nyní X Pro 3. Hledáček na fotoaparátu úplně chybí, což snižuje rozměry. Vím, že se mluvilo i o konceptu GFX 50R s hledáčkem ve stylu X Pro, X100 série, ale údajně toto řešení zvětšovalo rozměry o poměrně hodně procent a proto nakonec 50R vzniklo jako zvětšení na modelu XE3. Modulární GFX. Nejlepší nápad, který mě naprosto nadchnul. GFX jako modulární kostka, ke které připojujete další části, podobně jako jsme to znali z filmových středních formátů. Určitě inovativní je uložení ovládání času závěrky kolem bajonetu, fotoaparátu a jistou promyšlenost ukazuje použití odnímatelného hledáčku, který GFX má již na 3 modelech, které se dostaly do produkce. Jaký koncept se vám líbí nejvíce? Napsat mi to můžete do komentáře. Závěr. Řada GFX je pro mě téma již mnoho let a jsem rád, že jsem mohl být na samém počátku prošlapávání tohoto systému v České republice. Vždy se těším na novinky a kam se povede Fujifilmu tento systém posunout. Za ty roky se stalo, že mezi X a GFX došlo k symbioze, protože GFX si bere to nejlepší z řady X a přidává velmi často něco navíc. Například GFX jako první mělo focus bracketing nebo pixel shift. A na stranu druhou tyto novinky se postupně dostávají do řady X. Jediné, co bych si přál, je, aby Fujifilm nezapomínal, že GFX vyrostlo i na osvojitelích z řady X na samém začátku a že by na nás neměli úplně zapomenout. Pokud jste zvládli video dokoukat až sem, tak odběr kanálu je skoro nutnost. Budu se těšit na vaše komentáře, nápady, nesouhlas a vlastně na všechno, co se stane. A kupujte GFX.